Nové vedení města připraví novou koncepci pro sportování v metropoli. Rozhodli o tom pražští radní. By se měla měnit ta koncepce toho, jak vlastně ke sportu přistupujeme. Momentálně je to spíše pod politickým tlakem. Do této doby to bylo vlastně spíše promo některých politických stran a chyběla tam ta celková koncepce. To znamená, v tomto prvním roce se chceme zaměřit na to, abychom vytipovali ve spolupráci s MŠMT, ve spolupráci s tou novou Národní agenturou sportu, ve spolupráci s pražskými tělovýchovnými svazy ty oblasti a i územní plochy, kde bychom vlastně mohli rozvíjet sportovní prostory, prostory na sport a volnočasové rekreační věci. Institut plánování a rozvoje má nyní za úkol vyhotovit analýzu, v rámci které vytipuje vhodné lokality v Praze, kde by nová sportoviště mohla vzniknout. Na základě té analýzy, která by měla být dokončena přibližně do konce února, budeme tvořit studie proveditelnosti na těch jednotlivých lokalitách a dohadovat se s městskými částmi o vlastní podobě těch sportovišť. Opoziční ODS se vznikem nových sportovišť či jejich vylepšením v Praze souhlasí. K postupu vedení města je ale skeptická. Já zatím vidím samé studie, neustále hloubkové analýzy, ale vůbec nevidím opravdu něco reálného, že by mělo nastat. Ale pokud by se měly stavět nová sportoviště, tak my jako ODS budeme jedině pro. Na vzniku či rozvoji sportovišť v metropoli se bude kromě magistrátu v rámci nové koncepce podílet také stát, konkrétně Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Natálie Forsterová, Televize Praha.